V dnešním videu bychom se podívali na novou látku, která by nás čekala v následujících, řekněme, dvou až třech týdnech, a tou látkou jsou rovnice. V dnešní hodině bychom si řekli, co to ta rovnice vlastně je, čím se liší například těch výrazů, se kterými se setkávali předtím a jak se taková rovnice řeší. Začneme tady na té levé straně, kde jsou ukázky tak už těch nejlepších rovnic. A když se na to podíváte, ono to ty výrazy dost připomíná. Opět se nám tady vyskytují nějaká písmenka x, který tady vystupují opět v roli nějakých těch proměnných. To znamená, pod tím x si opravdu představte jakékoliv nějaké číslo, podobně jako ty výrazy, které jsme si popsali jako svým způsobem vzorečky, do kterých ty čísla potom dosazujete a provádíte s nimi nějaký výpočet, a to x v těch výrazech může v podstatě jakákoliv hodnota. To sedíte tam 1, 2, 3, 4 a postupně si vlastně počítáte ty výsledky. U těch rovnic je to trošku jinak. Výrazy většinou byly v takové té podobě, že máte nějaký zápis takového toho hada těch výpočtů a s ním nějak pracujete. Tady, když se podíváte, je tady důležitá věc. Každá ta rovnice tady má to rovná se. Ta rovnice má svoji levou stranu, svoji pravou stranu. A na těch obou dvou stranách můžou být různé v podstatě ty výrazy. X plus 7 na levo, číslo 10 vpravo. Já skočím těm složitější. 2x minus 2 je levá strana této rovnice, x plus 1 je pravá strana té rovnice, je to neustále odděleno tím rovná se. Levá, pravá. Co ta rovnice vlastně znamená? Vy tady neděláte žádné úpravy, ale v podstatě se ptáme a zkoušíme zjistit, uhádnout, pro které x platí, protože to x, tady, jak jsem říkal, může být cokoliv, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, záporné čísla, zlomky, desetiny, všechno možné. A vy se snažíte uhádnout, pro který číslo, konkrétní číslo, se ta levá strana rovná pravé. Takže když tam zkusím dosadit třeba jedničku, 1 plus 7, takže 1 plus 7 je 8 a to se 10 nerovná. My tady hledáme něco, čemu se říká řešení té rovnice. A jednička tím řešením ani náhodou není, protože pak neplatí, že ta levá rovná se pravé. A dvojka 2 plus 7, 9, taky se nerovná 10. To znamená, dvojka také není řešení. A mezi všemi těmi čísly, které máte, které si můžete usmyslet, vždycky jedno z nich bude řešením právě této rovnice. Vy si můžete zaradovat a říct si, ale super, tady s tímhle tím to vychází. Když se na to podíváte, tak je to nějaké číslo plus 7 se vám má rovnat 10. To znamená, tady bychom mohli už i uhádnout pouhým pohledem na to zadání, že řešením této rovnice bude číslo 3. A tohle je to, co nám jde, najít tohleto konkrétní číslo, pro které platí, že levá strana se rovná té pravé. Platí to pro trojku, protože 3 plus 7 je opravdu 10. My tady máme připraveno několik rovnic, takových těch nejlepších, toho lepšího typu, kde se v podstatě to řešení dá uhádnout. Že když se na to podíváte, a ten výsledek by na vás měl opravdu vyskočit. Jo? Takže v případě té druhé rovnice mám devítku, od ní odečtu nějaké číslo, 9 minus něco, a máme to jako výsledek hodit 5. Můžete si sami prostě říct tady ten, který ty čísla tam očekáváte, ale řešením této rovnice je 4. Proč 4? Protože 9 minus 4 je ta 5. Já potřebuji, aby tady vyšlo 5 a musím proto vymyslet nějaké to x, které by tam posouvalo. Takže 9 minus 4 je 5. Vychází, tohle to je to řešení. V tomto případě tady mám rovnici 3x něco, nějaký neznámý číslo, krát ta proměna, se má rovna 9. Čím musí vynásobit trojku, aby to stalo číslo 9? To musí to být číslo 3. Takže řešení této třetí rovnice je číslo 3. Všechna ostatní čísla tím řešením nejsou, protože 3x 2, 3x 5, 3x 9, to jsou všechno jiné výsledky. Já tady prostě chci tu devítku. Tak, v tomto případě už něco možná malinko složitějšího, než by se to nedalo, ale když se na to podíváte, naším úkolem je uhádnout takové číslo, které když vynásobím dvěma, a pak k němu přidám jedničku, dostanu výsledek 5. Dá se, jo, když něco přemýšlíte, můžete začít zkoušet různé čísla, různé varianty, a zrovna po dvojku vám to bude vycházet. Protože 2x 2 jsou 4, k tomu přidáme jedničku, opravdu dostáváme 5. S jiným číslem se nám to nepovede. Takže řešení této rovnice je číslo x rovná se 1. Jinak, čím jsem asi měl začít, k čemu ty rovnice slouží, pomocí těch rovnic se dá, až se naučíme s nimi počítat a dostat se právě k těmhle výsledkům, tak se dá řešit obrovské množství různých slov v úloh, které vlastně vychází z praxe. Takže my si asi nejdřív vybudeme nějaký nástroj a pak už teda přijdou do úlohy, kde si ty rovnice budou využívat a využijou se právě ty znalosti, které už máme z těch výrazů. No ale když se na to podíváte, my tady bohužel narazíme občas na nějakou rovnici, kdy ani kdybyste se rozkrájeli, tak se vám pravděpodobně to číslo uhádnout nepovede. Můžeme začít tady různě všelijak zkoušet, ale tady vás, si myslím, že drtivá většina vás je na to, aby přišla ten výsledek krátký. Možná ne, na to někdo dá, ale mě opravdu se do toho vůbec nějakým hládáním a metodou pokus omyl nechce, protože to jde jednodušeji.
Jo? Takže my si teď ukážeme, jak si poradit i s takovými rovnicemi. Takže ještě jednou, co to je rovnice? Je to nějaký matematický zápis, který má pravou a pravou stranu. A snažíte se zjistit, pro které konkrétní číslo se ta levá strana rovná té pravé. Proto je to rovnice, proto je tady to rovná se. Teď si tam pojďme ukázat, jakými způsoby se ty složitější rovnice řeší. Já tady otočím tu tabuli. Vy s těmi rovnicemi můžete dělat nějaké úpravy. Úpravy, které jsou povolené a které tu rovnici neskazí, jsou celkem čtyři. Vypadá to děsivě, takhle ta teorie, ale v sobě uvidíte, to tak strašně není, ale se to dává trošku logiku a dává to smysl. Pořád vycházíme z toho, že máte levou a pravou stranu. Ty dvě strany té rovnice jsou stejné, proto je tam to rovná se, protože oni se shodují, akorát každá vypadá jinak. Jo? To se ta rovnice říká, že tohle má být stejné jako tohle, prostě se to rovná, je to totéž. Tady si to představ, že máš dvě hromady peněz, ve kterých máš stejnou částku, jsou to nějaký zlaťáky, jsou tam nasypané. Každá ta hromada vypadá jinak, protože to prostě někdo rozhrábnul a mají jiný tvar, na první pohled to třeba nemusí vypadat stejně, ale víš, že tam je stejná částka. Máš tam třeba 1000 zlaťáků. A teď každou tu stranu budeme brát jakoby zvlášť. A co můžeš udělat? Či určitě neskazíš tu rovnost, pořád se to bude rovnat. Když na stejnou hromadu, když přičteš stejné číslo k oběma stranám, to znamená, když máš tady 1000 zlaťáků a tady 1000 zlaťáků, který každý vypadá jinak, a na tu jednu hromadu nasypeš 3 zlatky, 3 mince, a na tu druhou taky 3 mince, tak se ti to pořád bude rovnat, tím určitě nic neskazíš. Stejně tak neskazíš tu rovnost, když z té obrovské hromady zlaťáků ty 3 zlaťáky sebereš, prostě vezmeš a dáš je pryč. Totéž tady. Pořád ty hromady potom budou mít stejnou částku. Pořád budou vypadat jinak, ale budou mít stejný množství peněz. Takže úpravy, které jdou dělat s rovnicemi, je přičíst stejný číslo k oběma stranám a odečíst stejný číslo k oběma stranám. Jo? Nebo od obou stran. Tak, další věc, která je možná, vynásobit nebo vydělit obě strany rovnice stejným číslem. To znamená, ty tady máš nějakou hromadu, druhou hromadu, a když ty hromady zdvojnásobíš, to znamená, nahrneš tam ještě jedno to samé množství, nalevo i napravo. Pokud zdvojnásobíš obě dvě, tak potom ta rovnost tam taky bude. A to též platí s tím dělením. To znamená, máš tam nějakou hromadu, ty půlku sebereš, tady taky sebereš půlku, a pořád se to, co ti zůstane, se ti prostě bude rovnat. Pokud se to rovnalo předtím, rovná se to i teď. A k čemu je to dobrý? Tady možná už mi někdo z vás dokázal ten výsledek hodit, ale taktika při řešení těch rovnic je ta, že to by se tam vyskytlo nějaká čísla a nějaké proměnné. A taktika je rozstřídit. Všechny písmena, všechny tyhle ty neznámý, naházet na jednu stranu, většinou se to dělá doleva, není to jako pravidlo, ale je to takový zvyk, když se to zkrátka zvyklí, dělá se to. Takže písmena naházet doleva a čísla naházet doprava. Když se na to podíváš, tobě tady teďko, ty už písmena vlevo máš, ale tohleto číslo vlevo se překáží, ty chceš, aby bylo tady. Takže to se potom může udělat tak, že ty tady máš plus 5, tak ty zapíšeme k oběma stranám, připočítáš 5, odečteš 5. Prostě oběma stranám sebereš číslo 5, sebereš těch 5 zlatáků, ono se ti to bude pořád rovnat. Jo. A jak to bude vypadat? Na té levé straně bude 3x, plus 5 je plus 5 a minus 5. Ty vlastně tu 5 tady sebereš a ona už tam nebude. Ty v této straně sebereš 5, takže oni už tam zůstanou jenom ty 3x. Nic víc tam nebude. Jo. Tu 5 si odečetl. Proto tam není auto nám šlo, aby tam prostě nezůstal. Na té pravé straně je 14. A ty, abys to neskazil, aby ty hromady byly pak stejný, tak tu 5 sebereš tady. To znamená, dostaneš, že 3x se rovná 9, 14 z 5 je prostě 9. Tak, já jsem si tady nechal jako místo. Jinak se nás nepíše, že to takový ten jako výrazy. Jo? Prostě ty tady máš tu rovnici a tu upravenou rovnici si píšeš pod to a pod to a pod to. Jo? Furt držíš levá strana, pravá strana, pořád je to oddělení. No a teďko, další, když jsme využili tu úpravu číslo 2, můžeš odečíst stejné číslo od obou stran rovnic. Další věc, kterou využijeme, je, že můžete obě dvě strany vydělit. To z vás tady nevidí tenhle ten výsledek, což se prostě může stát, tak použij tu úpravu, že vydělíš třemi. Když 3x vydělíš třemi, dostaneš tady už jenom x, a tady dostaneš 9 vydělit třemi, což je 3, a to je výsledek, a je to mrňavý, protože se to sem prostě nevyšlo. Jo? Tak, druhá rovnice, na které si ukážeme tenhle ten jednodušší princip, je tahle stá. 2x minus 1 rovná se 5. Neznámý jsou vlevo, to je pohoda, ale čísla nám tady vlevo překážejí. My je chceme napravo. To znamená, abychom se zbavili té minus jedničky, tak ty k oběma stranám připočítáš číslo 1.
Takže na té levé straně máme 2x, minus 1 plus 1 uhynou, budou pryč, se prostě nevyskytují, a na pravé straně je 5 plus 1 neboli 6, tak to tady ještě napíšu, 5 plus 1, to se rovná 6, a pokud jsi samotný x, tak musíš tu rovnici ještě vydělit dvěma, anebo uhádnout, že zrovna 2x 3 je ta 6, kterou tam potřebuješ dostat. Tak, tady jsem byl trošku omezený místem, ale na těchto rovnicích by nám to nemělo vadit a ukážeme si ještě další 4 příklady, jak se ty rovnice řeší. Jo? Takže první rovnice, kterou tady máme, 2x minus 2, levá strana rovná se x plus 1, pravá strana. Ještě jednou teda zopakuju tu taktiku, všechny x na jednu stranu, všechny čísla na stranu druhou. Takže první, co nám vadí, je tady ta minus 2. Je to číslo? Je. Je to bez písmen. Je to vlevo? Taky. Chceme to vpravo. To znamená, co my tady uděláme, protože tady minus 2, ty k oběma stranám použiješ tu úpravu, kde můžeš přičíst stejné číslo. To znamená, jak to bude vypadat vlevo? Vlevo ti už zůstane jenom 2x. Minus 2 plus 2 je 0, tohle to odešlo domů. Jo, už to tady prostě není. Ta dvojka se přestěhovala se víceméně. Na té pravé straně bude to x plus 1, který tam byly, a teďko je tam ta plus 2. A koukni teďko na jednu věc. To je taková věc, kterou se časem v podstatě učí všichni, myslím si, že to většina žáků zkrátka dělá, že se učí, že jakmile někdo, že vlastně tyhle čísla, ty písmena se tam nějakým způsobem stěhujou, jo, zleva doprava, zprava doleva. Když je máš někde nemít, nechceš, tak je odstěhuješ na druhou stranu. A v podstatě vždycky se tam děje to, že to číslo při tom stěhování, jakmile mění stranu zleva doprava, tak mění znaménko. Ty jsi to tady měl s mínusem, tak jsi to musel přičíst, proto už tady není. Tím pádem tady se ti to přičetlo. Uvidíte za chvilku, já to potom možná sjedu na všech těch rovnicích zároveň. Jo? Tak, další věc, kterou ještě nemáme pořešenou, je tohleto otravný x, které se nám dostalo tady doprava. Je vpravo a my ho potřebujeme vlevo, aby x byly taky pohromadě, aby se prostě mohli skamarádit na té jedné straně a nějak nám to vyšlo. To znamená, ty tady to x nechceš, ty tam máš jakoby jedna x, překáží ti tam. Tak to x odečteš. Aby tam nebylo, jo, o to nám jde. To znamená, na té levé straně budou ty dvě x, které tam byly, a bude tam minus x, což je tohle sto, to musíš udělat s oběma těmi stranami rovnice, a na pravé straně ti tohleto x už není, odečetlo se, a je tam 1 plus 2, neboli už můžeme napsat jako 3. Tak jako k ní dělali jste ty věci jakoby z těch výrazů, to znamená 2x minus x, je už jenom 1x, a to se rovná 3. To je výsledek té rovnice. Tak, budeme rovnou na další. Koukej, levá strana 10 plus 2x rovná se pravé straně x plus 45. Takže opět, všechna čísla odstěhujeme doprava. Tady máme desítku, tak ji odečteme, aby tady nebyla. Když to uděláme, ona tady opravdu nebude. Jo? 10 minus 10 je 0, odpady a zůstává jenom 2x. To je levá strana. Na pravé straně bude to, co tam bylo předtím. X plus 45, ale ještě tam bude těch minus 10. Jo, musí tam být. Kdyby si jenom tady ubral a tak to zkazil, tak si z jedné hromady peněz si sebral 10 zlatáků a tady jsi to neudělal. To znamená, ty jsi to zkazil, teď už je to nerovná. Rovnalo se to předtím, ale teď je tady o 10 víc. To znamená, aby tady nebylo o 10 víc, musíš i tady přečíst. Jo, tak. Další věc, x zde vpravo, nechceme, dáme ho pryč, odečteme ho kvůli této pravé straně a nalepo dostaneme 2x minus x a tady bude už jenom plus 45 a minus 10. Tak, v finále 2x minus x je samotný x, tady už nám vychází ten výsledek, tady známá, a 45 minus 10 je 35 a to je výsledek. Nevím, možná by se nám to povedlo, ale bude si bylo těžké jen tak pohledem na tu rovnici říct, hele, tady by ten výsledek mohl být 35, tohle by se bez toho postupu asi nedal. Jo? Tak, myslím si, že nejvíc vás na první pohled vyděsí ta rovnice u toho C, ta třetí.
3x plus 2x minus 2 plus 7, všechno je ta levá strana, rovná se x plus 5 plus x minus 2, pravá strana, strašně dlouhý. Víte, co uděláte jako první? Vy, než tady začnete dělat nějaký zmatečný přesuny a něco podobného, vždycky si tu levou i pravou stranu zjednodušte. Tady přijde to, co známe z těch výrazů, to znamená, posčítáme si x k sobě, čísla k sobě, aby každá ta strana byla co nejlepší na první pohled. Takže na levé straně máš 3x plus 2x, to si můžeš napsat jako 5x. 3 plus 3 jabka plus 2 jabka je 5 jablek, jo, viz výrazy, který jsme dělali předtím. Bacha na znamínka, minus 2 plus 7 je 5. Takže čísla, když je tady na té levé straně, ty, které k sobě můžou, dáme dohromady, dostaneme 5 x plus 5. Na pravé straně úplně stejně, v podstatě upravíme ten mini výraz. X plus x jsou 2x, 5 minus 2 jsou plus 3. Tak a v tuhle chvíli jste si z této ošklivé rovnice dlouhý udělali něco, co se hodně podobá tady tomu. Jo, vidíš, písmeno číslo, řešíme to úplně stejně. Vadí nám tady pětka vlevo, chceme jít doprava, je tady plus pět, musíme tu pětku odečíst, aby tam nebylo. To znamená, na levé straně bude 5x, už samotný, rovná se, a na pravé straně bude 2x, plus 3, minus 5. Tak, co nám tam vadí? Vadí nám tady těch 2x napravo, takže také odečteme. Jsou tam, nechceme je tam. Odečteme 2x a dostaneme na té levé straně 5x, minus 2x, rovná se, a tady už tohle není, dostane vám akorát plus 3, minus 5. Tak, posčítáme, a teď jste tady odečteme, 5x minus 2x je 3x, rovná se 3 minus 5, rovná se minus 2. Teď se dostáváme k příjemné věci, že i když jsem to koukal hore dole, tak se mi asi nepovede uhádnout nějaký jednoduchý výsledek ve stylu 1, 2, 3, 4, jo, tak jako to bylo v těchto těch případech, ale to nevadí. Řešení té rovnice může být úplně jakékoliv číslo, jo, zlomky, desetina, to je přesně věc, která se nám stala tady. Takže jak to budeme řešit? Využijeme to, co jsme v podstatě už naznačili zde, ale tady jste možná měli pocit, že to není úplně potřeba, protože není úplně potřeba, protože to uhádneme. Tady možná některý z vás neuhádnou, ale máme tady tu možnost těch dalších úprav. Vynásobit nebo vydělit obě strany stejným číslem. To násobení zatím nechme stranou, to se budeme učit později, až narazíme na zlomky, ale můžeme rovnici vydělit. A tohle je ten případ. Vám se 3x, trojnásobek toho x se rovná nějakému číslu. Pokud chcete zjistit samotný x, čemu se rovná, tak to musíte tou trojkou vydělit. Tady máš nějaké číslo. A třetina z něj se ti rovná tomu x, který hledáš, jo? Protože 3x je něco, takže samotný x je třetina z toho, co tam objevilo. Takže na té pravé straně, na levé už je jenom x, a na té pravé, no a teď většina z vás asi nedá zvali, kolik je minus 2 děleno třeba, ale tady je šikovná taková klička, vy to můžete vyjadřovat zlomkem, to znamená, ten výsledek je to číslo, který tam bylo, a děleno třeba. Zapíšeme takhle, prostě jak jsme tam o tom mluvili, je to třetina, jo? Takže třetina jak z x, tak i z těch minus 2 je ten výsledek, který hledáte. Takže jakmile vám při dělení nevychází, tak se takhle všechno mě koukej. 3x rovná se 9, uděláme to tež. 3x rovná se 9, vydělíme třema, dostaneme 3. Pohoda, 9 děleno třema je celý výsledek. 6 děleno dvěma jsou 3. Tady minus 2 děleno třema nebude počítat, ono je to nějaké nekonečné desetinné číslo minus 0,666666 a pořád pryč. Museli bychom nějak zaokrouhlit, co bude přesný výsledek. Minus 2 děleno třema. Nekonfliktuj si to tím, jakmile to nevychází celočíselně, zapiš to ve tvoru zvuku. Jo? Tak a poslední rovnice, už to ukončíme dneska. Poslední rovnice je Avensta. Zase vypadá strašidelně na první pohled, ale dají se udělat ty běžné úpravy výrazu. Takže je tam závorka, závorek se umíme zbavit, roznásobíme. Takže přesně jako výrazu. Pohrajeme se s celou tou levou stranou, aby prostě vypadala líp a pospojíme, co se dá. To je právě to zjednodušování, které jsme tam dělali předtím. Takže 3x minus 6. Skončí to násobení a pak už jenom opisuju ten zbytek. Plus 2x rovná se 13. Minus x. Teď si udělám hezčí tu levou stranu, spojím tam ty x, takže 3x plus 2x rovná se 5x, pořád je tam těch minus 6, rovná se 13 minus x. Tak
A opět je to v takovém nejlepším možném tvaru, číslo, písmeno a už to jenom přehází. To znamená, tady je šestka, tak já tam přištím šestku. Oběma strany. Tím pádem zde zůstane jenom 5x a na pravé straně bude 13, minus 5, plus 6. Zbavím se tady toho x, přehodím ho na druhou stranu. A na té levé straně tím pádem budu 5x plus x. A na pravé 13, tohle už ne, to je 5, plus 6. Tak, posčítáme na levé straně 6x, na pravé straně 13 plus 6, to nás 19. Přesně stejný případ jako tam nahoře, teďko jako nevím, 2, 3, 4, netuší, nedokážu poznat, není to celé číslo. Tak to viděli všichni. Já to už musím psát tady vedle, x rovná se. No a 19 děleno 6 není nic, co bych spočítal z hlavy. Není to ani 4, ani 5. Tak to napíšu jako 19 lomeno 6. Jo, to by byl úplně ten výsledek. Já jsem si důležitě se ještě vrátíme k tomu zadkovému přehazování. My v podstatě se podíváte, tak jakmile si upravíte, když to shrnu, ať je ta rovnice jakákoliv, ty si upravíš levou pravou stranu tak, abys tam dostal tohle sto. Prostě posčítáš, zbavíš se závorek, co nejvíc to sukneš, aby si dostal tenhle ten výraz. A další věc potom je, že tobě se jenom přestěhuje, všechny písmena, které jsou vpravo, se ti přestěhují doleva, všechny čísla, co jsou vlevo, se ti přestěhují doprava. To znamená, stoupní ta pětka, a jak jsme to mluvili, když se stěhuje, mění znamínko. To znamená, 5x se ti změní na minus 5. Kdokoliv se nestěhuje, tak se to znamínko nechává. Plus 3, 2x, 2x. Tady dar si měl 2x jako kladný, není tam napsaný, ale na druhé straně, jakmile se přestěhovali, z toho odčítal, už jsou s mínusem. Jo, tohleto si asi potom to vysvětlíme na nějakých těch online hodinách, plus další věc, kterou jsme tady neukázali pro rýpavé matematiky, které třeba studují, tak vůbec jsme si neřekli, jak se provádí zkouška, to už asi dneska tady mást tím nebudeme a ukážeme si to potom na hodině nebo případně nějakým dalším videem. Jo, takže rovnice, matematické zápisy s levou a pravou stranou a cílem je tu rovnici vyřešit, abych zjistil, pro které x ta levá strana je stejná jako pravá. Já tu zkoušku tady označím, jsme tady přišli na číslo 3, takže koukni, jestli to velu vychází, jestli jsme našli to, co jsme tady chtěli. Na té levé straně 2 krát 3 je 6, bez 2 jsou 4, takže levá strana by byla 4 a pravá strana 3 plus 1 je taky 4, takže vám se opravdu tady tímhle postupem povedlo najít to číslo, které jsem potřeboval. Jo, tu trojku. Utaž by fungovalo tady, ale může to rychlosti projezt. 2 krát 35 je 70, 10 plus 70 je 80. 35 plus 45, teď nejsem si jak 70, ještě jednou, 2 krát 35 70, 70 plus 10 je 80, 35 plus 45 je taky 80, takže vychází. Pro tohleto číslo se opravdu levá strana rovná pravé, jo? Tak, pokračovat se potom na hodinách.